Tak já si myslím, že dneska se nám asi bude hodnotit utkání lepší, jak tady kolegovi, a my už po čtvrtém utkání, co jsme tady spolu taky seděli, jsme říkali, že ta série bude dlouhá, a to se potvrdilo, a my jsme nesmírně rádi, že to vracíme zpátky do Jihlavy a že to rozhodne sedmý utkání. Mně se náš výkon nelíbil už, přestože jsme vedli 1-0, tak v první třetině jsme tam soupeři nahrávali do šancí, což už značilo něco divného. Ten poctivý výkon, který jsme odehráli v Jihlavě, kdy jsme soupeře pustili do minima šancí, tak byl pryč. Přesto jsme dali na 2-0, místo aby jsme trošku to zavřeli, tak hned po minutě jsme dostali góla. Vyvrcholením byl gól prostě v naší přesilovce, který je absolutní nesmysl, to by se nemělo stávat. No, třetí třetinu samozřejmě to bylo z obou stran, jako my jsme dali takovýhle gól v Jihlavě, tak dneska ho dala Jihlava. Dostali jsme ještě šanci v 5-3, ale tu jsme si sami pokazili, že jdeme ven, už se nám to stalo po několikrát. Myslím si, že to nebyl prostě zodpovědný výkon, který by nás přivedl k vítězství. Nebyl. No a k sedmému zápasu, teď je trošku na tom líp jako psychicky Jihlava, ale je to sedmý zápas, může se stát cokoliv. Myslím si, že ty šance jsou pořád tak, jak byly 50-50.